Ahoj, jmenuji se Marek a vítám vás na pokračování našeho výtvarného tvoření pomocí živlů. Pamatujete ještě, co jsme si minule povídali? Pojďme si to trochu zopakovat. Inspirací pro tvorbu se nám stala výzdoba kočáru biskupa Trojera který je k vidění v arcidiecezním muzeu. Jednotlivé živly jsou na něm ale zachyceny trochu zašifrovaně, v podobě bohů ze starých řeckých bájí a pověstí. Podívejte, oheň zastupuje Hephaistos, to je patron kovářů. No a sám živel je k vidění na rozžavené kovadlině. Vodu zase připomíná vládce moří a oceánu Poseidon se svým divokým spřežením. Země je přítomna prostřednictvím bohyně Deméter, ochránkyně polní úrody. A konečně vzduch nám přináší vláce větru Ailo se svými syny. Právě poslední dva jmenované živly zapojíme do dnešních výtvarných aktivit. Nejprve nám bude inspirací země. Než se ale pustíte do práce, musíte vyrazit na malou procházku ven. A nazbírat vhodný materiál. Použít můžete celou řadu přírodních a hmot, které naleznete přímo na zemi. Vaší kreativitě se meze nekladou, jen by se všechny nálezy měly dát dobře nalepit na podložku. Za malou chvíli uvidíte, co jsem si připravil já. Papír, lepidlo, štětec, písek, štěrk, černý štěrk, kůru, suché listy a igelitovou folii. Výtvarná technika je to pravda trochu špinavá. Zakrýte igelitem pracovní plochu, poté si nachystejte podkladový papír. Na zvolené místo nalijte lepidlo a podle potřeby ho rozetřete štětcem to vzniklé vrstvy sypejte nebo pokládejte zvolený materiál. Já začnu pískem. Do dalšího pásu vsypu černé kamínky. Na dně přidám suché listy. Kompozici ještě doplním říčním štěrkem a kůrou. A máme hotovo. Právě jsme si vyzkoušeli techniku, kterou můžeme klidně nazvat přírodní asambláž. S tématem živlů se rozloučíme prostřednictvím vzduchu. Jak ho ale zapojit do naší práce? Třeba pomocí obyčejného fénu na vlasy. Rád vám to ukážu. Nachystejte si podkladový papír, několik barevných papírů, nejlépe v modlých odstínech, lepidlo a samozřejmě fén. Nejprve si natrhejte dostatečné množství barevných proužků různých délek. Přidejte i kratší útržky. Za okamžik se dozvíte proč. Na několika místech naneste na papír lepidlo. Přilepte útržky, které zůstanou pevně zafixovány na podložce. Další útržky různých délek sypejte nebo pokládejte volně na papír. Pak už nezbývá nic jiného, než zapnout fén. Proud vzduchu vytvoří jedinečnou, rozpohybovanou kresbu. Více než výsledek je u této aktivity důležitý její průběh v čase. Jsme na konci dvou lekcí, které zapojili do výtvarné tvorby živly. Věřím, že jste si práci s nimi užili a snad se vám podařilo vytvořit něco zajímavého. Výtvarné umění může mít někdy podobu experimentu bez ohledu na výsledek. Tvorba prostřednictvím živlů je proto zdá se ideální. S pokřikem živly žijí se s vámi, alespoň pro tentokrát, loučí Marek.